videu, tak to bude takový speciální, že já se pokusím zabít 10 mobů, nebo nevím kolik je, tady v Minecraftu. Takže se musím vzít nějaký meč. A ještě brnění nemám. A to nevím, myslím, že to nebude tak těžký. Tak já myslím, že můžu jít na to. A já vám je tady přečtu. Mám tady napsaný. Takže je to lama, potom je tady ovce, slepice, prase, kráva, zombík, skeleton, pavouk, ryba, chobotnice a creeper. To já myslím, že na to můžu jít. Tak a tady už je rovnou takové, jsem došel, že tady nějakou budou. Dobrý, takže první už máme ovci. Potom slepice. Není tady někde, nebo chobotnice spíš. Chobotnice. To myslím, že bude, jo, kráva tady je, tak je dobrý, krávu. Tak to bylo rychlý, takže krávu máme. A kdo si myslí, že tohle bude jednoduchý toho video, takže všechny zabít, tak dejte odběr, a když to bude lehký podle vás, tak dejte, a když to bude těžký, tak dejte like. Chobotnice jsem tady minule někde viděl naposledy, takže doufám, že tady furt je. Jo, rybu tady máme. I když to zabiju. Je tam někde pod vodou. Jo, tak je to easy, zabil jsem ji. Takže rybu už taky máme. Jo, už ubývají bubliny. Takže rybu si odškrtnou. Dobrý, rybu taky máme. A tak chobotnice. Ale spíš takový pavouky a tak, pavouky. Buď půjdeme nějaké jeskyně, nebo poskáme na noc. Jeskyně. Nechápu, proč tam jsem dával, nebo má kamarádka, proč tam psala nějakou dáme chobotnici. Takže jenom neuvidím. Takže když tak, jo. Nějaký mám. Mám už prase, ale prase nemám. Tak, prase stoupá do nebe. Už se stmívá. Já radši půjdu dom a připravím se na zombíky a pavouky. Jo, slepice, tak tu musím zabít. Tak je to dobrý, slepici taky máme. A já tyhle věci nepotřebuju, takže si je takhle senka dám. Nebo už bude vycházet. Čili, ne, tak tam není žádná chobotnice. Jsem myslím, že tam je. Tam je lama. Takový štěstí. Jsem myslel, že ji nezabiju dneska. I když ona mě zabije. Dobrý, mám ju. Kde? Hej, kámo, promiň, jsem nechtěl. Takže lamu už taky máme. Já si myslím, že nedokážu zabít. Počkej.
Co to je? To je zombík. Tak jo, tak já se ho nebojím a jdu na něj. Pojď si. Je, zombíka máme, easy. Easy. A radši ještě půjdu sníka na chvíli a počívám se na ně. Že zombíka se odškrtnu, toho máme. A když tady je víc zombíků, hodně víc. To je pavouk. Tak nejdu. Se mě nezabije. Se nejde trošku bojím. Je taková noc. Dobrý, pavouka máme. A jde na mě zombík. To se mi nepovedlo. Ty, tam je skeleton. 2. Já se musím schovat. Prostě takhle si to taky dám. Nebudeš víc domů. Tady je jeden skeleton. Hej, on se mě netrefí. On mě trefil. Je dobrý, jde sem. Tyjo, já mám jenom jedno srdíčko. Dobře, tak se vyspím. A rychle ho zabiju, aby se to počítalo. Co přijím najést? Já se bojím. Kamo, nečum. Co dělá? Jestli yes, tak to jsem nečekal. Tak jsem myslel, že mě zabije, skeletona máme. To je dobrý. To senka vezmu. To senka dám. Tak ještě máme chobotnice. Proč tam jde chobotnice? Kde bude chobotnice? Pavouk na mě nebude útočit. Dobře. Takže pavouka vlastně musím udělat, toho nemám za škodího. Creeper, to by se mohl. A nedaleko odsud je taková jeskyně, kam by se mohl kouknout, že by tam byl, ale podél vody, že by tady byla chobotnice. Zkouknu. Není tady. Musím nadechnout. Ale nechci se vůbec ztratit, takže doufám, že se nestratím. Někde tady, jo, tady je ta jeskyně. Já mám do jedno srdíčko. To je tak debilní s jedním srdíčkem. To by jsem, kdyby jsem skočil, tak to je po mně, takže já neskočím, ale potřebuji do té vody. Držte mi palce. Takže jsem umřel, co jinýho.
Takže rozhodně si jdu pro věci. A ať mám už ten debilní úkol splněnej. Kde to zase je? Kde je ta jeskyně? To podle mě bylo? Nebo nebylo ono? Kde víš, to bude? Někdy tady to bylo. Skočím si. Když by to tady bylo. Skeletone. Nebo skeleton vlastně mám. Takže creeper vylez. A už jsem tady ztratil, no. Super. To je právě to, co jsem nechtěl. Já mě tam nechce jít, ale půjdu tam. Tak to nic není. Stačí mi chobotnice a creeper. Což mě vystavit. Mám si takové schody. To bylo. Jsem se nemohl ztratit. Včera jsem se ztratil. Hele, tak pro dnešní video je to všechno. Možná, že jsem nesplnil můj úkol. A nezabil jsem 2 poslední moby. A ještě jsem se ztratil. Jak zkusím najít svou vesnici. Jo? Tak zatím čau.